Ahoj, vítám vás na svém kanálu. Dneska bych se s váma tady chtěl podělit o jednu takovou zajímavou věc. Venku začíná být teplo, začínají rekonstrukce domů. U mě to není jinak. Chystám se do odizolování domů. Jo, akorát, že já to mám v kopci a je to navíc ještě starý dům, takže to si budeme povídat, jo. Takže bude určitě potřeba prostě sem tam něco odseknout, že jo, nějaký ten kus kamene, že jo, aby se neponičilo izolaci a zarovnat, že jo. Jo, takže jsem uvažoval o koupi Kanga. Většinou jsem měl Kanga půjčený, jo, takže s tím nemám zase úplně takový velký zkušenosti, jo, ale uvažoval jsem, že to by to chtělo, no. Tak jsem prohledával internet, jestli by jsem něco nenašel v nějaký cenový normě. Jo, díval jsem se, prodávají Makity, jo, prodávají Bosche, jo, jako dobrý Kanga, jo, jsou to dobrý značky, neříkám, že ne, jo, ale jako ta cena jako byla relativně stejná jako toho produktu, co jsem koupil já, toho Kanga, jo, jako když vezmu tu Makitu, jo, tak ta do 3000, jo, tak já jsem za 3000 měl sice jinou značku, ale zase, když si vezmeme ta Makita měla nějakých 3 nebo 6 joulů, jo, a to se mi jako neříkám, že se mi to nelíbilo, jo, ale nebylo to zase zrovna podle mých představ. Říkal jsem si, za ty prachy bych chtěl něco silnějšího, jo. Tak jsem prohledával net, natrefil jsem na jednu značku, máme ji tady, budeme ji dneska rozbalovat, ale upozorňuji dopředu, není to žádná placená propagace, jo, takže z toho fakt nic nemám. Je to prostě jenom pro mě a pro vás jako kutily, který uvažují na koupit takovýhle mašinky, a díval jsem se, že tahle značka ani není pořádně nějak jakoby natočený nějaký video, recenze, jo, na to nic. Jo, což mě docela mrzí, protože jako ona jako je za dobrý peníze a dá se sehnat za dobrý peníze, jo, není úplně za dobrý, dá se sehnat třeba od 4 až do těch 3, no. Já jsem měl štěstí, sehnal jsem to za 3, ještě se to dá, koukal jsem na internetu, dá se to ještě sehnat za stejné peníze. Objednával jsem to před týdnem, jo, takže pochybuju, že to tak rychle změní, kdybyste měli zájem, jo. Dneska to teda spolu rozbalíme, podíváme se, co to teda v tom je, jo, a abyste měli nějakou představu, a uděláme i testík, jo, něco málo zkusíme rozbít, abyste měli nějakou představu, jo. Tak jo, v takovéhle krabici to přišlo, jo, ale musím říct, že v dopravce se moc teda nepředved. Jako nemůžu říkat, že to bylo třeba dopravce, mohlo to být už takhle zabalný v obchodě, jo, známe, jaký tam jsou, jo. Ale jako krabice byla zežvejkaná, jak kdyby ji vyžvejkala kráva, z huby vyplivla zrovna, jo, je to ožvejkaný, jo, prostě pomačkaný, jo, jak kdyby tohle hrozný, jo. Tak jsem to, když to přišlo, tak jsem to pro ně rozdělal, mrknul jsem se, jestli to je v pořádku to bylo. Jako, bylo to až přehnaně, jako šíleně přehnaně, jako přepolstrovaný, ale jako to beru, jako, jo, nikdy nevíte, co se s tím může stát, že jo. Takže to jako bylo, ale jako vyplnili to jako hodně, jo. Takže jdeme to rozbalit. Tady se můžete podívat, jo, to je vypolstrovaný, je to takhle ta holka, jo, je to Kraft Dele Profesionál, jo, takhle asi vypadá, ale než to rozbalíme, tak vám ještě řeknu cenu toho, jo, mám tady fakturu už připravenou, celkem, s dopravou, se vším. Mně to vyšlo na 3047 korun, jo. To Kango bez DPHčka, jo, bez DPHčka upozorňuji, stálo 2518 korun, jo, ale to DPHčko, to prostě zabíjí, to je šílený, jo. Tak jo, tak jdeme to teda spolu rozbalit, jo. To spolu rozbalíme. Podíváme se,
Jo, přišlo to v takovýmhle plastovým kusíku, když teda takovýmhle plastovým kusíku jsou poslední dobou všechny Kanga prodávaný, že jo. Takhle teda aspoň vypadá, jo, ten kusík, tak to jdeme teda rozbalit. Podíváme se na to, co v tom je, jo. Tak tady to máme. Koukám, že mazivo je tady, jo. Jo, tady máme návod, jo, vypadá to, že jsou tady kamínky, jo. Tady je ta holka, jo, to necháme nakonec, takže si ji dáme takhle ve stranu, jo. Vypadá to, že to přepravou to lepí, to mazivo z toho vypadlo, jo, tady je madlo, jo, jako oproti brusce nebo makitě, jo, to je prostě jako vidět, že to je jako silnější, ale tohle je Kangu, že jo, to musí nějakou sílu, že jo, tohle. Tak jo, jsou tady dva sekáče, jo, tady je sekáč, přesně, a jo, tady, vidíte třeba například tenhle sekáč, jo. Jako, tady je v tom sekáči, to koukám teď jako takhle divně broušený, podívejte se. Jo, takhle jakoby dostracená, nevím, jestli vám to zaostří, jo. To z obou dvou stran. Takhle jako zabroušený, jo, teda nevím, jestli to takhle má být, jako u majzlíku jsem to teda ještě neviděl, jo, ale tohle není majzlík, že jo, se nebudem povídat, že jo. Jo. Nevím, jestli to tak teda má být, jo. Tak. Ještě musíme klidit. No nic, já to uklidím potom. Jo, to jdím na stranu. Tady je teda bodák na bourání, jo. Ten je takový jako docela dost nerovnej, jako abych to řekl. Jo, jestli chcete to podívat, tak se podívejte tady. Jo, já nevím, jestli to uvidíte, je to takový dost nerovný, ten povrch. A nevím, jako, jestli to tak má být, fakt nevím, jako jo, tohle to, jako říkám, jsem v ruce ještě pořádně neměl a nevím, nový jsem to ještě nikdy nekupoval, jo, většinou jsem to měl půjčený a to už bylo přebrušovaný, jo, takže fakt nevím, jo. Tak jo, tady teda vytáhnu návod, tohle uklidíme, tím, ať to nepřekáží, tady je ještě klíček, jo. Jo, takovýhle klíček, teda jako musím říct, že tady se moc nepředvedli, jo, protože jako ten přijde jako takový chorebný, jo. Já si myslím, že tady tyhle ty pacičky, jo, že to za chvilku, a tady jak je to blbě nalejtovaný, že to za chvilku upadne, jo, na to tak já budu brát. A dokonce mi přijde, že to je i takový dost nechorebný, no, že to je tohle, ale co bychom za ty prachy chtěli, jo. Tak jo, tak to vrátíme, tohle to zatím uklidíme. Kusíček jako dáme na stranu, sice ten kusíček musím říct, jako, že bude docela dobrý. Jo, vidíte, tady je dokonce v tom kusíku, což jsem si teď všiml, tady máte takovou dírku pod tím madlem, nevím, jestli to vidíte. Jo. Tak tam na tom, tak to vypadá, že by se tam do toho měl dát dokonce i zámeček. Jo, jestli znáte ty zámečky na kufry, tak si to můžete i zamknout. Jo, což teda jako vidím teda poprvé, že by to na tom bylo, jo, ale říkám, moc zkušeností nemám, moc těch Kang jsem jako v ruce neměl, jo. Takže, tady je to Kango, jo. Jo, tady je to Kango, jo. Takhle asi vypadá, jo. Jo, jako tohle. Má 82 decibelů. To zajímavost. Máme tam štítek. Vypadá dobře. Pardon. Vypadá dobře, jako jo. Je hezký červený. Tak se mrkneme do návodu a podíváme se, co tam je, ne? Ať víme, co se píše. Tady jsou ty uhlíky, jak jsem říkal. Jo. To položíme. A teď si podíváme do návodu. Jo. Přečteme si něco o tom.
No, tak návod nám je k hovnu. Je v polštině, jo, takže z toho moc nevyčtem. Jo, takže ten nám je k prdu. To můžeme hodit na stranu. Takže já to tady střihnu a podívám se na internet. Jo, a zkusíme zjistit, jestli tam teda nenajdu nějaký bližší informace, jo, ať to máme aspoň trošku z gruntu, jo. Tak, něco jsem našel, není to sice nějak moc rozsáhlý, jo. Tak jo, tak na co bychom se prvně podívali, takže bourací kladivo Kraft Dele je dokonalé řešení sekání a bourání betonových konstrukcí, stěn a podlahových potěrů. Díky vysoké kvalitě materiálu použitím na konstrukcích je kladivo vhodné jak pro profesionální, tak i pro kutily. Jo, mají tady přímo psaný. Jo. Výměna na sekáči je rychlá, jo, efektivní, bez zbytečných problémů. No to se uvidí, až se to zasere. Jo. No. Takže to Kango má výkon 2650 W. Jo, to by mělo zajišťovat ten nejlepší jako účinek v těch nenáročných situacích. Jo. Tady píšou doslova, že se hodí ideálně na bourání různých stěn a typů materiálu. Tak uvidíme, jak si poradí potom tohle. S různýma věcma. Zařízení je robustní, má optimální poměr hmotnosti, výkonu a síly příklepu, což se projeví prací bez únavy. Jo, ale jako kolik to Kango samotný jako má, to tady vůbec nepíšou, což je teda škoda, jo, protože tady mají jakože hmotnost kladiva, píšou 11 kg, jo. 11 kg a když jsem to prověřoval i na jiném shopu, tak tam bylo maximálně 9,5, což mi jako trochu smrdí, jako jo. Příklep za minutu je 1500, jo, a nárazová energie, což byl hlavně ten důvod, proč jsem tohle Kango koupil. To se podržte. Tohle Kango má 25 joulů, jo, což je jako docela dobrý. Když jsem to viděl, tak jsem si říkal, Honzo, to by nemusel být blbej kup, jo, za tu cenu, jo, když za tu cenu jsem mohl mít tyhle Makitu, jo, samozřejmě, říkám, je to značka, že jo, ale já jsem šel hlavně po tom výkonu, že jo, a po ceně, takže jsem si říkal, že to zkusím, jo. To je asi tak všecko, co tady píšou, maximálně tady napětí 230 V, to je jasný, že jo. Má to zámek pro nepřetržitý provoz, jo, tady, jo. Když to takhle zapnu, můžeme normálně jet, jo, což se hodí při hodně pracích, aspoň to člověk nemusí držet, jo, jak blbej, jo, takže se to fakt hodí, jo. Píšou doslova, že hmotnost kladiva je 11 kg, jo, což mi teda nepřijde, a nahoře mají hmotnost 9 kg, tak kolik to kladivo má? Jako 11 kg bych, nebo těch 9 bych počítal, že to bude mít celý ten kufřík, jo, ale samotný kladivo, to mi teda nepřijde, jako jo. To bychom když tak mohli udělat pokus a můžeme to hodit na obyčejnou váhu. Mám tady starou váhu, tak to můžeme hodit na váhu a zjistit to, jo. To by tak bylo všechno. Samozřejmě uznávám, je tam hrozně málo informací, ale oficiální stránky jsem nenašel, takže se čerpám z informace z internetu od prodejců, takže se za to omlouvám. Jo, je to jako hodně blbý, že tam nemají návod a uzvlášť, když vám pošlou něco takového, jo, ale za ty peníze, jako co bychom víc chtěli, že jo. Teď se vrátíme k tomu Kangu ještě, tady je jaký samec, jo, tak ten samec jako do zásuvky mi jako přijde jako hodně jako nechorebnej. Si myslím, že ten samec na tom bude za chvilku po delší době práce, možná i za chvilku bych řekl, že půjde brzo do prdele, že jo. Což bude napřed, jo. Ale jako kabel jako takový jako
vypadá dobře, jako nevím, jestli je měněnej, to bych kecal, jo. To by tam mělo být taky psaný, ale je tam psaný prd, jo. A jak říkám, a rozdělávat ho fakt jako nechci, že bych ho rozdělával a ukazoval vám to. To jako ne, nechci zbytečně do toho hrabat, protože jako, chápete. Dobrý, tak to teda zkusíme teda zvážit a vyzkoušíme, jestli to jsou náhradní uhlíky, takže to zkusíme prdnout do zásuvky, jak je to hlučný. To vyzkoušíme, tu hlučnost, i když to byste mohli slyšet v tom videu, ale já to přesto zkusím, aby jsme věděli, jestli ty uhlíky v tom nejsou a jestli to jsou náhradní, anebo jsou to ty, co tam do toho patří, jo. Takže to teda vyzkoušíme prvně, jo, takhle v dílně, v uzavřeném prostoru. Bude mít určitě jiný zvuk než venku, kde to budeme dělat. Jo. Jestli se to rozběhne, tak víme jistě, že tam uhlíky, které nám k tomu dodali, jo, jsou náhradní. Jo. No, tak se to rozběhlo. Tak zkusíme teda ten zvuk. Nemůžete chtít, aby to teda bylo úplně tichý, jo? Protože přece jen je to bourací kladivo, že jo? A s tím prostě budete bourat, že jo? Takže, to bychom měli vyzkoušený, jo? Vypadá to, že tam teda ty uhlíky, co k tomu dodali, jo? Jsou náhradní, jsou rezervní, což je docela pěkný, jo? Za ty peníze, ale jako, říkám, jsou tam i nějaký nevýhody, no? Obzvlášť teda ty informace, teda, to je strašný, za ně stydím doslova. Tak jo, tak to jdeme zvážit. Tady starou váhu. To zkusíme prdnout na váhu a zjistíme schválně, kolik to samotný kladivo má. Tak to samotný kladivo má jenom 4 kg. Jo? Když teda nechápu, kde prodejce teda vzal těch 11 a 9 kg, co tam uvádí, jako to fakt nechápu. Schválně zkusíme to ještě zvážit, když to všechno vrátíme zpátky do původního originálu. Jo, a zkusíme celou tu bedínku, jo, prdnout na váhu, jo. Schválně to zkusíme, ze zvědavosti schválně, jo. A aby jsme to měli jako kvertík, jo. Zase to vyvážím, jo. A schválně to tam prdnu, jo. Takže, aby jsme se k tomu dostali, tak ten kufřík celý má 12 kg. Jo. Tohle má 12 kg. Celý. Jo. Takže ten výrobce, jako ne výrobce, pardon, ten prodejce, co to prodává, jo, tak vůbec tam nemá žádný přesný informace, jo. Podle mě jako ten nejdůležitější údaj, jako jeden z nejdůležitějších teda, je váha samotného toho kladiva, jo. To je asi tak nejdůležitější, po čem koukáme, protože jako dělat s nějakou velkou krávou, někde tamhle, ještě dej bohu ve výškách někde, jo. To jako rozhodně ne, jako tohle to jako mě trochu jako zklamalo, jo, že to tam tohle není, protože jako ze 4 kg udělá 11 kg, jo. To je jako nepředstavitelný, jako dejme tomu, kdyby tam třeba napsali, že to kladivo má, že to jako ne kladivo, že ten kufřík samotný, celý, jo, že má těch 11 kilo, jo, tak ještě to kilčo bych jim odpustil, ale i tak, jako tyhle, to je nejdůležitější údaj, který by tam měl být, samotný kladivo, jo, bourací, kolik váží, jo, protože jako to je podle mě jako hodně důležitý údaj, jo, protože nekupovat nějakou potom, jak jsem říkal předtím, jako nějakou těžkou věc, to jako rozhodně ne. No, tak, to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Sice mě mrzí, že tam nejsou žádný přesný úplně informace, to, co jsem našel, to jsem vám řekl, sice mě to fakt mrzí, jako že tam toho moc není, ale s tím já nic nenadělám, to je vada toho distributora nebo toho výrobce, že to nesprdne na ty stránky, aby se k tomu spotřebitel jako my dostali, že jo, ale říkám, to tam není. A
A za ty peníze se tomu ani nedivím, jo? Protože jako tenhle výkon za ty prachy, jako, hele, s touhle značkou zkušenosti nemám. To pozná hlavně čas, co to Kango vydrží, že jo? Protože teďkom, jak budeme dělat tu izolaci, takže tomu Kangu dáme hodně na prdel, jo? Že mu dáme pořádně zahulit a tím se to hodně taky ukáže, že jo? Tak jo, to by bylo asi všechno, tak teď se pustíme do toho testu a na závěr si pak něco povíme, jo? Tak jo, tak jdem na to. Tak jo, tak jsme zpátky v dílně. Omlouvám se, že jsem neudělal další video. Chtěl jsem v plánu udělat další videjko zkušební jako toho testu. Jo, ale venku zašlo pršet, takže jsme byli donuceni to zbalit a rychlo. Mě zrovna tady dělat nechci. Byl bordel z toho, jak tohle. Tak první zkušenost, jako co jsem zkusil, tak jsem tam vzal to. Vyzkoušel jsem teda prvně různý materiály, zkusili jsme beton, zkusili jsme kousek ze zámkové dlažby, jo, a zkusili jsme tam i pálenou cihlu, jo. A bych pravdu řekl, tak s pálenou cihlou a s tím betonem, jo, to byl čistý beton, jo, bez žádných příměsí z kamene a tohle. Byl čistý, takže to šlo jak po másle, to jste mohli vidět. Nebylo to zase takový, jo, nebylo to zase tak znatelný úplně, jo, takže jako šlo to, jo, ale jak říkám, za ty peníze se mi to zdá dobrý, ale jak se říká, čas ukáže. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo, jo. Sice říkám, ten zkušební test byl teda krátký, jako chtěl jsem to trošku víc protáhnout, ale říkám, déšť a počasí já neovládám. Takže zatím za mě dobrý, čas ukáže a případně se uvidíme u dalšího videjka, pokud tohle. Tak se mějte a ahoj.